Společnost Hobra Školník je významný český výrobce a dodavatel vysokoteplotních žárovzdorných izolací, který na trhu působí více než 70 let. Závod byl založen v Broumově jako klášterní provoz na výrobu dřevovláknitých desek vyráběných z odpadního dřeva po Vichřicích. Závod byl posléze prodán a značka téměř zapomenuta. Od roku 1986 se zde vyrábí izolační desky na bázi keramických a minerálních vláken. Továrnu kupuje nově vzniklá firma Hobra Školník, která jí vrací její původní značku Hobra. Následuje období stabilizace investic do technologií, do kvality a certifikací. Společnost přichází s novými výrobky a své zákazníky nalézá po celé Evropě. Hobra se stává firmou, která klade důraz na kvalitu bez kompromisů. Vedle udržování systému kvality stojí Hobra na inovacích a vlastním vývoji. K tomu má odpovídající tým odborníků a plně vybavené laboratoře. Provádějí se zde porovnání jednotlivých výrobků a jejich chování v různých podmínkách. To vše za použití nejrůznějších technologií a metod. Procesy jsou pravidelně diskutovány a podrobeny přísnému ověřování. Výroba je postavena na kvalifikovaném týmu pracovníků. Žárovzdorné izolační desky všech druhů jsou vyráběny klasickou papírenskou technologií. Suroviny jsou rozmíchány a vzniklá směs je přivedena na výrobní linku, ovládanou automatizovaným řídícím systémem. Výroba desek je zakončena šetrným sušením, online řezáním na finální rozměry desek a výstupní kontrolou kvality. Objednávky jsou se zákazníkem pečlivě projednány a v mnoha případech dochází k úpravám finálních výrobků dle konkrétních potřeb a požadavků zákazníka. U tvarovek je tvar stěžejním parametrem. Výroba probíhá vakuovou technologií na poloautomatickém zařízení. Dalším krokem je řízené sušení. Při balení hotových produktů probíhá finální vizuální kontrola kvality a výrobky jsou následně ukládány do krabic a na palety. Ve skladu se kompletují jednotlivé zakázky, které se balí dle požadavků dané přepravy. A to ať už mluvíme o dodávkách v rámci domácího trhu, nebo se jedná o export. Společnost na trh dodává žárovzdorné izolační tvarovky Tvaroform, unikátní anorganické desky Tibrex a mnoho dalších druhů izolačních desek. Všechny desky může dodat v požadovaném finálním tvaru a rozměru precizně vyřezaném pomocí vodního paprsku. Produkty společnosti Hobra Školník používají zákazníci po celé Evropě. Oblíbili si je například slévárny v Německu a Rakousku, hutě ve Francii. V Česku, na Slovensku nebo třeba v Polsku na ně spoléhají výrobci kotlů, pecí, ale také sklárny a keramičky. Nacházejí využití i ve stavebnictví. Přidejte se mezi zákazníky společnosti Hobra Školník, ať už se nacházíte kdekoliv, a mějte teplo a žár pod kontrolou.